Subotič. Je poněkud nezvyk nastupovat na místě, které patřívalo buď Michalovi Švecovi nebo samotnému Tavaresovi. Marek Suchý nastupoval ve stoperské dvojici nejčastěji s Erichem Brabcem v minulých měsících. Přece jenom hra defenzivního záložníka je trošičku... Dobrý balón! Ježkovi oči! Je to tak, který trefil břevno. Teď pro změnu se zájmem přihlížela celá obrana Tottenhamu. A koukat teď bude zblízka na žlutou kartu Ouhara, to až poté, tedy co si ještě jednou prohlédnete velikánskou Brabcovu šanci. Krásně zahráno, naskočeno, trefeno, rozhodovalo 5 cm. To do análu nezapsal a už zase pomáhá svým spoluhráčům bránit. Černý Dřížďal vedle. 2 roky hrál v Brně Jaroslav Černý, to už jste slyšeli z pražského studia, takže tu zná každý trn. Daniel Podil, ostrý švih jeho backendovou levačkou a Slavie vede 1-0 v Brně. Nádherná. Točil k zadní tyči a byl to krásný fotbalový moment. Byl to nešťastný odkop jednoho z brněnských hráčů. 5. gól Dana Podila v slavistickém dresu bude určitě kandidovat na účast v naší nabídce gólu týdne. Jaroslav Černý a jeho levačka na přední tyč, kde se nachomítl Daniel. Branku je důkaz toho, že Slavie nechce ponechat nic náhodě. Jaroslav Černý udělal změnu. Slavie by se určitě bude hodně zajímavý, stejně tak jako souboje o udržení. Tak Slavia začala hodně. Standardní situace Jaroslava Černého přímo do branky. Opět to je dobře, Lukáš Magera. Ještě nebezpečí v brankovém území. Ostravy trvá. Znovu Černý. Ivana. Těmhle 2 hráčům nemůžete nechat moc prostoru, protože mají skvělou kopací techniku. Levačka Jaroslava Černého. No, Michal Tavares trefil nejprve tyč a stejně Slavia vede 1-0. Nevím, jestli ten podpis patří Davidu Střihavkovi. Ivan Hašek. Slavisté objímají Michaela Tavarese, který byl určitě autorem té první hlavičky, kterou Zich vyškrábl na tyč. Tady je Střihavka, Ivan Hašek si dal vlastence. Je to tak. Tak měli jste možnost vidět, že Bohemka má postavenou řadu na malém vápně, že brání zónově ten prostor a ten míč směřoval vlastně do prostoru, který brání, nebo byl v popisu práce Michala Šmardy a ten proti Tavaresovi nějaký centimetry určitě mu schází, takže ten souboj prohrál a to se ukázalo jako rozhodnutí. Řekl bych, že to je typický vývoj těch domácích zápasů Slavie. Lukáš Zich tam vytrčil, jak pozdě přišel gol v domácím zápase s Českými Budějovicemi. Tomáš Sivok. Tak roh Jaroslava Černého odvrátil na chvíli
Malchárek a opět neuvěřitelné, opravdu. 19 hráčů v pokutovém území a Tomáš Borek opět tím, který odvrátil míč, Pouzek markuje.